My se po další době se tady s Vladimírem setkáváme při naší schůzce pracovní, nejen při galerijní činnosti, každodenní naší tréninkové záležitosti, ale i při ukázce tvorby. Vladimíre, jak se ti daří? No, perfektně. Každý tě chválí, mě problémy, ale to vlastně tím kompenzuju tu tvorbu. Takže... No já vidím, že teda z toho udělal docela hodně moc. Nejen teda těch svých grafik do té vaší knížky s Petrem Crazy svět, ale vidím, že se tady ponořuješ i do velké jemnosti a barevnosti, co se mě moc těší. Že ty tvoje věci už nejsou jenom o té černobílé, ale už jsou o těch barvách. Já teda jsem opět dostala nádhernou věc od Vladimíra. Těchto příběhů. No, to jsou vlastně příběhy, že jsou lidi, kteří píšou nebo skládají básně. A to jsou vlastně příběhy, které v kresbě. Je tam obrovská grafika, samozřejmě klasická pastelka. A to vlastně je můj vnitřní život, tohleto. Jak to prožívám, jak to cítím a tak. No. A vzhledem tomu, že existuje energie barev, tak to svadění těch barev, jako ta struktura, která přechází z místa na místo, nebo z té reálie do snu, tak to je vlastně ukázka. No, ta barevnost mě opravdu překvapila, jiné pastely, Libertory. Moc rád děkuju Vladimíre za tento krásný obrázek a určitě si u mě najde své místo jako předešlý. Takže moc krát děkuju. I kdybych se vrátila ještě k té tvojí tvorbě, tak k té nové tvorbě, předpokládám, že to je tvoje nová tvorba. Takže cítíš se vlastně ale dobře, když máš velké problémy, tak na druhou stranu cítím tam určitou pozitivní energii. No, vlastně já jsem vždycky maloval negaci. Na jedné straně se to objevuje, takže je to trošku melancholie, problém s abstrakcí. Jdou tam sny, představy, právě touhy. Na druhé straně se jako by člověk kolikrát třeba narazí v životě na něco, co by to sklame, nebo naopak potěší. Tak já doufám, že my patříme do té kategorie, kdy tě těšíme. No, přesně. U nás tady na 13. Já velice rád. Pevně věřím, že ano. A ještě nám trošku pověz, Vladimíre, teď teda, jak jste se posunuli s Petrem, jak jste daleko z Crazyho světa. No, mluvili jsme o tom i v tom našem filmu, který teda z Crazy klade ohlasy, za to jsem velmi ráda. Takže samozřejmě už navazujeme na další počin společný, což je velmi dobře. Ale pověz nám ještě teda, jak jste dál s Petrem. Takže pravděpodobně, když teda teď setkáváme, duše se určitě najde, já to úplně věřím. A když si člověk se správně přeje, tak ho vesmír opravdu vyslyší. A já samozřejmě, co bude v mých silách, tak ráda, velmi ráda pomůžu s čímkoliv. Takže vlastně tady ty grafiky, k tomu přisednu, tady vlastně ty grafiky, to už teda bude patřit do toho Crazyho světa. No, to už jsou nové věci, to bylo by tak dobře. Takže tohle všechno souvisí teda s Crazyho světem a myslím, že to bude krásná záležitost. Velmi citlivá a velmi silná. No, to je v podstatě pole na numerologii, tam jsou vlastně skrytí písmena.
skrytý a desítková romská soustava. To je geniální nápad. Takže krizního svět bude propojený ještě astrologicky? No, navíc máme tam i pohled na křesťanství a na buddhismus. Protože Petr si v tom čase hodně čte. A je právě fascinuje buddhismus v tom, že je takový čistý. A že skutečně na původní myšlenka je, že pokud nějaké nejvyšší, tak jenom jeden. Akorát, že tomu lidi no, vždycky říkají úplně jinak. Já tomu říkám vesmír. No, no tak, no, vesmír. Takže jo. Takže já vás děkuji, Vladimíre, za dnešní velmi silnou a pozitivní ukázku. Říkám, ještě jsem velmi ráda, že teda tě vidím i teda v té skutečně krásné jemnosti, kontur a barev. Já doufám, že ti toto zůstane a že to bude čím dál tím lepší a lepší. Takže ti přeju moc, aby se ti dařilo. Aby se ti u nás líbilo a hrozně se těším moc na náš další počin. Dobře. Tak děkuju.